ovlivňuje propagace LGBTQP plus ideologie mladé generace a i ty následně ty nový? Já vždycky, když slyším ta písmena LBGT plus IEKL, tak úplně si říkám, to snad není normální. Ale no samozřejmě, že dnešní situace a ta situace ve školství tomu všemu nahrává. Jo? To si nebudeme nalhávat, že to tak není. Prostě to zcela jednoznačně ovlivňuje a mně to připadá, jako kdyby to byl jakýsi dneska módní trend, že pokud nejste ten LGBTIEKL, takže jste jaksi nenormální. Jo? Takže dneska vlastně se takové ty úchylky staví na odiv a připadá to jako, že to je něco krásného, normálního, přirozeného, přitom to tak prostě není. Takže já jsem zastáncem tradičních hodnot, tradiční rodiny a myslím si, že v tomto směru by právě školství mělo udělat razantní krok ke změně tak, aby právě vychovávalo těm tradičním hodnotám, k tradiční rodině, k lásce k dětem, k vlasti a tak podobně. Takže vlastně omezit to, aby tady vůbec žádná taková propagace, násilná propagace nebyla a vlastně, aby když už jako se takhle budou náhodou cítit, čirou náhodou, tak aby si to prostě nevymýšleli. Ale víte co, tak samozřejmě jednoznačně by to nemělo být na školách. To si myslím, že jednoznačně takovéto propagace těchto zvráceností prostě omezit, zrušit, to nemá na škole co dělat. A jestli se někdo někde schází prostě a považujou se, já nevím, za opici, lustr nebo já nevím co a prostě takové ty různé úchylárny, no tak ať si tak činí, to prostě to je jejich asi svobodné rozhodnutí, ale určitě by to nemělo být v institucích, které právě vychovávají další generace. Určitě. Potom jsou mladí, hodně mladí, to znamená třeba 12-13 let, vědí, že jsou takovéhle možnosti. Jeden den jsou takovýhle, druhý měsíc jsou zase jinatší. No tak samozřejmě jeden den chce být kluk holčičkou a za měsíc zase naopak a já si myslím, že to je prostě něco, co do normální společnosti, tradiční společnosti prostě nepatří.